začátek druhé poloviny téhle disciplíny, která dneska přináší jednu skvělou show za druhou, a i v tom dalším případě tomu tak 100% nebude. Nás tu pravizituje, nás se programuje, se kterou jsem teď připravený, a pojďte ještě jednou pořádně přivítám, jak slyším tu vaši podporu. Chodec, autovezdí, řidič pravděpodobně ne. Podle nehodu musí dělat nejlepší chirurg. Jsou to názory.